Čau lidi, po dvou dnech jsem to znova, už jsem tohle video chtěl natočit před dnem, před dvouma. Už před tím, co jsem natočil to video, tak jsem hned chtěl pokračovat tím dalším. Ale bohužel byly prostě komplikace, jo, vy ani nevíte, jak těžký to bylo tohle udělat. Tohle první den, jo, vybilo se mi tohle, jsem to nechal na druhý den. Druhý den, tak se mi vybila baterka, měl jsem prostě hodně věcí, co udělat, hele. Prostě toho bylo moc, takže po dvou dnech vás vítám na part 2 videa, kde si budu stříhat vlasy. Hele, nevím, jak tohle proběhne, neměl jsem žádný plán, ani nevím, jak se budu na sebe dívat, nic takového. Hodně lidí to chtělo, jo. Moje veliká podpora byly ty 3 lidi, 2 vlastně. V mých TikTok komentářích velice se vás vážím. Asi tak, děkuju. Video na TikToku part 1, jste ho neviděli, můžete si kouknout, to je part 2. Můžeme jít na to. Hele, už jsem si to tady trochu zastříhnul předtím, že jo, viděli jste ten fail, takže to vůbec natáčím tu pár dvojku. Můžeme začít. Asi budu pokračovat tím, kde jsem včera skončil, takže tady. A nějak to asi jako dám dál, takže už mi lek. Tohle tím video jako docela promýšlel, ale pak jsem nenašel žádnou cestu, jak to udělat, tak když už jsem nějakou našel, tak jsem to vždycky zapomněl, takže já jsem třeba udělal nějaký random video o mojem investičním plánu třeba do budoucna. Chtěl bych třeba grindit nějakou dobu, haslit prostě, zkoušet nějaký random věci. Chtěl bych asi do akcí investovat, chtěl bych investovat do dluhopisů, kryptoměny, to by byly cool, ETFka, nevím, všechno je jenom budoucnost. Zatím přemýšlím, se snažím najít něco, co mě fakt třeba jako bude bavit a nad čím třeba budu chtít jako vůbec strávit ten čas, jo. Protože čas je velice důležitá věc, nejdůležitější podle mého názoru, takže nemarníte svůj čas, dělejte něco, co vás baví, nebo co vás eventuálně bude bavit, asi tak, takže můžeme pokračovat, ale zatím to, nevím, jak to půjde vidět, jo. Zatím to jako vypadá nějak takhle, jo, nevím, nevidím, doufám, že to vypadá dobře, to vidíte vy, ne já, takže nevím, no, tak pokračujeme. Já fakt doufám, že mě za tohle fakt někdo normálně nezabije. Že mě nevyhostějí z rodiny třeba nebo něco. Protože já si úplně myslím, že s tímhle moje máma určitě nebude spokojená. Protože to já jsem teďka přišel ze školy. Jo. Fakt jako lidi, hele, 1000 zhlédnutí na TikToku, jo, lidi to fakt chtěli, takže musím. Další vsuvka. Tato kamera tak je fakt mrtě dobrá, ale jediný, co k ní mám, je zatím SD karta a objektiv. Takže jako to není o ničem, ale hodlám si koupit stativ nějaký, ale dobrý. Budu si kupovat baterky, zatím mám jednu baterku, vydrží to dejme tomu 2 hodiny. Jako dneska, tak jsem fotil ve škole, natáčel jsem taky trochu. Dejme tomu, že 2 hodiny jsem fakt chodil s foťákem, fotil, natáčel, ale furt to drží, jako furt natáčím, nenabil jsem to, prostě jsem došel ze školy a mám to prostě zaplý, takže asi tak. A další věc, co bych si ještě chtěl koupit, tak je nějaký cleaning kit, protože když jsem měl ten foťák, dejme tomu tak týden, tak jsem si všiml toho, že na tom senzoru je nějaký bordel, tak jsem se to snažil dát pryč prstem. Hele, nedělejte nic takového, jo, jestli máte kameru doma nebo foťák nebo něco. A to stejný s objektem, když jsem měl zašpiněný objektiv, což mám i teďka, tak jsem to jen tak jako projel tričkem, jo, což jako není to ničem dobrý, jo, takže cleaning kit, nějaký prostě hadřík, věci na senzor a takhle. Dneska je středa 5. si myslím. Takže hele, buď to se editu dneska, zítra, uvidíme, co z toho vůbec bude, jestli z toho vůbec něco bude, jo, jestli to vůbec bude dobrý. No, zkouším autofokus, ale funguje to, prostě vidíte, to prostě kamera je úplně skvělá. Teda doufám, že to funguje, jestli to bude rozmazaný, tak udělám giveaway, normálně napište do komentářů, jestli se mi to rozbije. Tak já udělám giveaway, někomu to dám. Ne, hele, stálo to moc, vždycky, když se mě někdo zeptá, že kolik to stálo, já řeknu, že moc. Drahá věc, objektivy, to je ještě dražší věc, taky objektiv, to může stát na milion samo o sobě a nemusí to být jako nic úplně jako extrémního, jo, takže můžeme pokračovat, já z těchto vsuvek fakt umírám, pokračujeme.
Já fakt doufám, že to vydrží, hele, jak to vypadá, jo. Se třeba koukám na sebe, jak to vypadá vůbec. Není to špatný, není to špatný. Já budu vypadat jak fucking jezevec. Ještě kdybych to třeba udělal takhle, to bych asi umřel jako. Zase tam ten nastavec dáme, ježiš, tohle je nebezpečný. Proč to vypnu? A z toho přiš ty vlasy, jo, vlasy, hele, všude z toho... všude se z toho dávají pryč, jo. Jak to zatím vypadá? To byl blbej nápad. To byl fakt blbej nápad, ale nevypadá jako to... No, čekaj. Se mi budou jenom sunout vlasy z hlavy. To potom musím nějak pořešit, protože i ježišmarja. No, ještě jsem to udělal takhle někde. Já jsem pro ně zamýšlel to udělat někde jako jinde, jo, protože taky komplikace, co předtím byla, že foukal extrémně vítr, jo, jako stejně jak fouká vítr, jo, stejně jak to slyšíte, ale ne tolik. A předtím fakt strašně foukal vítr, takže jsem to chtěl udělat někde v uzavřeném prostoru, ale tam by byl takovej bordel, jo. Černo by tam bylo všechno, to vypadá krásně, teda doufám. Takže asi tak, no. Ale hned co přijdu domů, tak si to opláchnu a ukážu vám to i potom. A taky vám ukážu reakci mých rodičů. Dobrý, tak pokračujeme, hele, zatím to vypadá takhle, jo, takhle se jako otočím, jo. Doufám, že to bylo dobrý, taková otočka, pokračujeme. Zatím dám to z toho ven. Ty kokos. Brácho, fakt za mě snad bude kadeřník, tyjo. Ani nebudu potřebovat investice. Tak dáme tato. Bože můj. Čekej. Dobrý, jdeme dál, jdeme dál. Budu mít hlavu jak děcko potom. To bylo málo. A komu ti prospějete, co? Jdeme dál, jdeme dál. Proč bych platil za nějakého barbera, když si dostal toto, můžu udělat tyhle doma, sám, chápete to? Prostě... Hele, teď se na to chvilku kouknu, uvidím jak to vypadá a ještě to dodělám, takže wait, bracho. Dobrý, hele, jsem zpátky, teď jsem se na to koukal a... No nevím, no. Já si myslím, že už je to moc. Ale... Nevím, ještě zkusím. Měl jsem toto asi dát na začátek, ale ještě toto doma nedělejte sami. Jo, já jsem dement, já nemůžu, ale stejně to udělám, proč bych to nedělal. No, nedělejte to. Že? Doufám, že jste s tím jako byli srozuměni, hele. Jo. Bohužel jsem to nemohl dodělat kvůli dalším komplikacím, ale vypadá to všelijak. Asi tak, no, jako, vypadá to všelijak, ale musím jet někam natočit reakci, jo. Můžu jít stěhaný vlas? Toto je video po tom, co se všechno stalo. Ty jsem se ostříhal, jsem vám ukázal reakci a jako, když to trošku upravím, tak to actually vypadá tak strašně. Jo, mohlo to být horší, mohlo to být lepší, ale já si myslím, že god, takže nezapomeňte odevírat, dát tam ten like a dalšího videa. Čus.